Tak to byl Honza. Tady máme koho? Verču. Tady máme. Ta se schovává, kdo to je? Že by Bronislava, je to možné? Tebe, kámo, neznám. Tebe už jsem viděl, ale nevím, jak se jmenuješ. Tebe blonďáku znám, Valda, jak dřív, vedle něho. A tam ještě schovaný Tomáš, ten nás nevidí. Tady ta slečná, tu už bych měl znát, už jsem si párkrát kalil, ale furt ji nemůžu přijít na jméno. Ano, to bude černovláska s brýlema. A tady tohle máme, tebe bych taky už měl znát, to bude Jana. Tam Kašpar něco ojebává. No nečum moc, ty hajzle. To byl Kašpar. Boje u zubku. Tam je další ozova, kterou neznám. A tam je prděla. Prděla, náš prděla. A tady jsou nějací blázni tančíci, no jo. Kýška, Míšanka, Luďka, no. Nestačilo vám, že? 25. Chceš tam? Mám to tam, kamo. Konec.